kým bych se chtěl utkat na mistrovství Evropy v Praze, je rozhodně Teddy Riner. Bude to pro nás poslední kvalifikační turnaj na olympiádu. Doufám, že i na mistrovství Evropy v roce 2020 v Praze O2 Arenu zaplněj a že nás všechny, kteří tam budeme startovat, tak nás potáhnou k tomu, aby jsme vyhráli. The reaper's so close behind me. Its cold breath reminds me the shadows of death will find me. Rockin' kill till I die. Hell's at my door. Hell's at my door. Yeah, I'm a shadow of the man I was before. Shadow of the man. I'm a dead man walking. I'm a dead man before I die. Before I die. Whoa. I'll take every soul I can into the night. And kill till I die.